Prosím tě, mohl by si na naší pozvánku takhle video něco říct těm lidem, by přišli třeba nebo tak? No. Ahoj, tady Honza z kapely Blues Zebra 3. Chci vás pozvat na super akci, která se koná 18. června v klubu Anděl v Plzni. Jsme vás, budou tam další fajn kapelky a různí další interpreti. Budete se bavit a zaručuju opravdu pecka večer. Ahoj. Těm lidem. Přijďte. No, tedy lidi zlatý. Přijďte. Teď. O co jde, vy? Teď, když nepřijdete, tak o to přijdete. Pedro, nechtěl by si pozvat lidi na to hraní do Anděla? Ty vole, já jsem asi ztratil fakturu nějakou.